Hvězda ranního Mejdanu na Fajn Rádiu. Kdo je tam? Michal, ahoj. Čau Michale, nám o tebe dorazila SMS-ka do naší reality show Hvězda ranního Mejdanu. My jsme lidem připomínali jeden z dílů, kdy vlastně si dvě holky dokázali féteru říct, že se milujou a dali tak jako utrum všem spekulacím, dali všem rodinám najevo, jak to vlastně je. Ano, i o tom je naše nová reality show Hvězda ranního Mejdanu, nejenom o hvězdách, ale i o těch mezilidských vztazích. A my o tobě víme, že jsi nám dal kontakt na Marušku, takže předpokládáme, že to bude nějaká tvoje partnerka. Bývalá, takže jsi dostal kopačky. Ano, dá se to tak říct. Aha. A voláš nám proto, abys to napravil, tohleto? Ano, abych to napravil, protože pořád jí miluju, i když jsme teda už nějakou chvilku od sebe, ale je to čím dál horší a horší. Hele, uděláme pro to maximum, co bude v našich silách, takže my ti jdeme teďka Marušku vytočit a jakmile se to spojí, tak je to už jenom tvoje. Prosím. No, ahoj, Zlatíčko, to jsem já, Mišák. No, co potřebuješ? Já ti potřebuji něco důležitého říct. Asi si myslím, že to asi nebude mít svá jako pro tebe nějakou cenu. Ale jenom ti prostě chci co říct, se děje zase? Pořád tě miluju. Chtěl bych si, abych se prostě ke mně vrátila. Já prostě furt na tebe myslím den co den. Nemůžu to bez tebe prostě vydržet, je mi po tebe furt smutno, furt jenom kvůli tebe brečím, opravdu, já tě opravdu miluji. Ještě navíš moc dobře, že to není možný. Proč to není možný? Třeba, že bych já už nebyla, dej mi tomu, volný člověk. Nic. A nebo dej mi tomu, že by to bylo tím, že naše rodina nikdy neschválí ani z tvý, ani z mý strany. Viděl jsi posledně, jak to tobě vyjela moje sestra. Vím. Ale nemůžeš přece brát ohledy na rodinu. Vím, já jako teda rodina je... Já teda ohledy na rodinu, promiň, ale já... Rodina je pro mě všechno. Vím, rodina je pro tebe všechno, ale... Já bych si přál jenom, aby se ke mně vrátila. A ty seš v práci, nebo kde seš? Jsem v práci, odpoledne se za tebou stavím. Odpoledne to už mi bude houby platný. Mě se nechcete jít 3 kiláky pěšky, tyjo, až do Řečka. Miluju tě. To mi nepomůže, ani co jsi mi slíbil. To taky nedodržám. Slib dodržím. Neboj se. Já ti nemám jenom... čeho volat. Já jsem slíbil, že to dodržím. Včera mi volala máma a vzala mi převážnou část kreditu. Vím. Jinak řeknu ti to asi takhle. Volám přes Fajn Rádio, přes 2 kluky. Ano, tady je ranní Mejdan na Fajn Rádio, Kazma a Bruno. Ahoj Maruško. Maruška to položila, člověče. Fakt? V momentě, kdy jsme se představili, tak to položila. Tohle je zajímavý, pojďme zkusit Marušce zavolat, Pojďme ji zkusit zavolat ještě jednou, jsi pro Michale? Jsem, určitě. Tak pojďme. Vypadá to, že si s náma nechce úplně povídat už, Maruška. Vypadá to, že se... lekla asi toho počtu lidí, který v tuhle tu chvíli slyšej a který slyšeli tvoje vyznání lásky, Michale. No já jsem takhle. Myslíš si, že to byl dobrý tah zvolit takhle Ether Fine Rádia? Já doufám, že jo. My doufáme protože určitě. Já už si fakt nevím rady, jak získat zpátky. Hele, a jestli se můžu zeptat, co jsi teda slíbil? Bavili jste se o tom, že máš dodržet nějaký slib? Kredit. Co to znamená koupit jí kredit? Ano, já jsem jí to slíbil, taky teďka stojím u Globusu v Pardubicích, takže jdu okamžitě dobít. Mm-hmm. No je vidět, že se ti taky nemluví úplně jednoduše, každopádně to, co musíme a vlastně jediné, co můžeme říct, je to, že držíme palce, aby to dopadlo mezi váma tak nejlíp, jak si oba přejete, ačkoliv takhle to vypadalo, že si možná oba přejete něco trošku jiného,
Nicméně, Michale, díky za odvahu, určitě to chtělo kus odvahy. To jo. Velký. My ti přejeme, aby to dopadlo dobře, aby snad Maruška, která nás teďka určitě slyší, nepochybuju o tom, aby si prostě k tobě zase našla cestu. Michale, měj se hezky, díky za tvůj SMSku, díky za tvůj čas, díky za váš příběh, měj se hezky, ahoj. Vy taky, kluci, mějte se. Hodně štěstí, čau. Děkuji, ahoj. Pokecej se svojí oblíbenou hvězdou v éteru. V raním Mejdanu na Fajn Rádiu. Každý všední ráno.